Největší atrakcí a zajímavostí je chov koní Hafling a Appaloosa, kteří jsou klidné povahy k dětem, pod sedlo i do zápřahu. Westernový klub Rajnochovice se účastní mnoha dovednostních soutěží a je velmi často oceňován na předních příčkách. U nás se můžete projet na koníkovi, ale i pod vedením zkušených jezdkyň absolvovat výjížďku do přírody či výukovou jízdu. Máme koně k prodeji, včetně hříbat, nabízíme možnost výcviku či ustájení vašich koní. Velká chlupatá drobnost pro vaše dítko? Máme. Víkendové pobyty od pátku do neděle pro začátečníky i pokročilé jezdce. Celý víkend u koní. Každý den v sedle. Něco víc? Týdenní tábory od neděle do neděle s výukou jízdy na koni. Od snídaně dítěte i koně. Přes péči o něj, dopolední jízdu či výuku, oběd, polední klid a zase ke koním.